Nosné medvědí příběhy. Kouzlo Vánoc. Ty, medvěde, taky máš tak rád léto? Moc rád, Myško. Mnohem raději než zimu. To jo, zimu celou prospíme. Za to v létě mlsáme sladoučké ovoce, koupeme se v rybníku a užíváme sluníčko. Je! Co to bylo, nedvěde? Jo, nevím. To vypadá jako vánoční ozdoba. Vánoční? A co jsou to ty Vánoce? Vánoce? No, v lednu? Ne. Ještě v prosinci? No, prostě jeden určitý den v zimě se lidé sejdou, ozdobí vánoční stromeček a dají si štědrovečerní večeři. A co jedí? Myslím, že raka. Raky já nerad. Ne, počkej. Uvaří si rybu. Určitě rybu. A taky dělají cukroví a pak už jenom jedí a jedí a tomu říkají kouzlo Vánoc. To zní skvěle. A proč my vlastně ty kouzelné Vánoce plné dobroučkého jídla taky neslavíme? Nejspíš proto, že celou zimu prospíme. Aha. Nebuď smutný, Myško. Tak si ty Vánoce uděláme v létě. A třeba rovnou dneska. Hurá! Hurá, budou Vánoce! Ze všeho nejdříve musíme najít ten pravý vánoční stromeček. Co tenhle? Ten ne. Vždyť je úplně vypelichaný. Co ten? Ne, ten už je zabraný. Tenhle je za všech nejkrásnější. Ano. To bude náš vánoční stromeček. A teď ho ozdobit. A čím? Vždyť žádné další vánoční ozdoby nemáme. Mám vynikající nápad. Šup. To se nám povedlo, nedvěde. A teď tu hostinu. Já jdu chytit rybu. A já upeču cukroví. Čokoládové kuličky. To zní vánočně. Závěr čokoládové kuličky, placičky, dáme stuhnout za okno na mráz. Snad něco brzy zabere. Jú, už to zabralo. Teda to bude pořádná ryba. Asi vánoční velryba. Tak to je konec. Takhle žádnou rybu nepřinesu. No, páni. Počkej, až tě chytím. A
vánoční velrybu jsem nechytil. To nevadí. Máme ještě cukroví, čokoládové placičky. Nedvěde, a kde jsou ty placičky? To je zvláštní. Když jsem postupoval přesně podle receptu. Nedvěde, nemáme ani rybu, ani cukroví. Prostě vůbec nic. Takže žádné Vánoce nebudou. Ale doteď jsme se bez Vánoc docela dobře obešli, ne? Když já je chtěl alespoň jednou zažít. To bude asi to kouzlo Vánoc, Myško. Med, kde se tu vzal? To nevím, ale radši ho rychle sníme, než se zmizí. Šťastné a veselé Vánoce, Nedvěde. Šťastné a veselé letní Vánoce, Myško.